Chronos. Epilog 1. Mezistav. Archiv Borské ulice. Večer před událostmi kapitoly 4. V staré budově panoval chlad, který nepatřil roční době. Profesor Borský si přitáhl svetr ke krku a znovu se předklonil nad stůl. Poslední zápis byl stále tam, kde ho nechal. A stále nedával smysl. Kazeta. Ta, kterou našel v zásuvce, do které roky nikdo nesáhl. Před chvíli si ji přehrál po třetí. A po třetí měl pocit, že slyší hlasy mezi slovy. Ne ozvěny, ne šum, ale něco, co čeká, až si toho všimne. Položil kazetu před sebe, opřel lokty o stůl a chvíli jen dýchal. Jako by se snažil sladit se vzduchem v místnosti. Pak se rozhodl. Zmáčkl play. Zesláblý hlas prořízl ticho. Pokud to slyšíš, znamená to, že jsi blíž, než jsem kdy chtěl. Ale pořád si. Pozdě. Borský sevřel čelist. Kdo sakra jsi? Hlas pokračoval, jako by ho neslyšel. Nehledej mě. Ne teď. Jestli si myslíš, že máš kontrolu, že vedeš projekt, mýlíš se. Profesor prudce zvedl hlavu. Projekt? Takže to mělo spojení s Chronosem. Ale ten hlas nebyl starý, nebyl ani mladý. Zněl unaveně, ale ne slabě. Spíš jako člověk, který ví víc, než by měl unést. Zítra, řekl muž na náhravce. Zítra se něco stane. Ne to, co čekáš. Ne to, čeho se bojíš. Něco mezi. Kazeta na okamžik zapraskala, jako by se páska roztrhla mezi dvěma verzemi reality. A pak hlas dodal tiším tónem. Až uvidíš prasklinu, nepanikař. Je to první znamení. Jaké znamení? Sykl Borský do prázdna. Kazeta odpověděla. Toho, že nejsme sami v čase a že čas není jen jedna věc. Následoval nádech. Dlouhý, táhlý, téměř bolestný. A teď to nejdůležitější. Nedovolím dojít ke 4. kapitole bez varování. Srdce profesorovi vynechalo úder. Jaké kapitole? Vydechl. Kazeta se vypnula. Ostrý cvak strojku byl poslední zvuk v celé místnosti. Borský tuto větu slyšel znovu. A znovu. A znovu. Nedovolím ke 4. kapitole bez varování. On ale žádnou knihu nepsal. Nikdo o žádných kapitolách nevěděl. A přesto, když se podíval na prázdný prostor stolu, všiml si něčeho, co tam před chvílí nebylo. Fotografie. Na ní 2 lidé. Mladý muž a dívka, které nikdy neviděl. A rukou napsané slovo Pozor. Borský dech se zrychlil. A teprve teď pochopil jednu věc. Tohle nebyla nahrávka z minulosti. Byla to nahrávka z varianty. A někdo, nebo něco, nechtělo, aby se Adam s Magdou dostali dál, než mají.